Vítám vás u býčího úplňkového speciálu. Vybrala jsem tentokrát Rider-Waite Tarot, který patří mezi klasiku. Něco tak starého, ale nyní nově vydaného v kapesní verzi, osvědčeného a stabilního, něco takového by si zvolil člověk ve znamení býka. Dnes máme úplněk v tomto znamení a tak můžeme cítit zvýšený tlak na to, abychom byli spokojení a měli v ruce teplo, hřejivo a něco kvalitního. Na jednu stranu možná i potřebujeme něco nutkavě ukončit, pořád tady je ten vliv štíra. Něco může vadit, nepříjemně popichovat, táhat nás za šos do toho bahna zpátky. Ale na druhou stranu potřebujeme to bytostné odražení se od dna nebo od toho místa, na kterém nyní jsme. A dobře plánovat. Přejít do toho měkkého křesla u krbu a potřebujeme se cítit pohodlně. Nejlépe tak, aby nám to vydrželo alespoň celý další rok. Tlačí nás důraz na kvalitu a na dlouhodobé plány. Pojďme se tady podívat na to, co bychom měli v tento čas rozvíjet. Třeba odpověď pro vás bude ta pravá. Nápověda pro to, kterým směrem je pro vás ten pohodlný ušák s těmi pečlivými plány na další rok. Takže kterou z těch tří kartiček si vyberete? Vlevo, uprostřed nebo vpravo? Tak. Vlevo. Vlevo nám vyšla trojka pentaklů, ale je opačně. A tak se tentokrát podíváme do knížečky základního tarotu na ten převrácený význam. Tam se píše, tazatel v současné době nevyužívá svůj potenciál na 100%. Toto postavení naznačuje lenost nebo neschopnost najít správný ventil pro tvořivé impulzy. V tomhle případě mě napadá, že může také jít o to, že tady prožíváte strach být úspěšný. Moc dobře víte, co udělat. Máte možná i kolem sebe lidi, kteří by vám mohli pomoci. Máte ten úspěch možná na dosah, ale bojíte se potom sáhnout. Pro někoho to může být ta lenost, pro někoho ale to může být z různých příčin neschopnost se pohnout z místa. Může to také být o tom, že vaše výzvy, které by měly skončit u úspěchu, mohou být tam, kde ani netušíte, že by mohly být. Tahle karta nás taky vede k neuvěřitelnostem, k tomu, je, toho já jsem schopna? Nikdy bych nevěřila, že? A vidíte, přesto toho jednou dosáhnete. Mohou to mít místa, kam se nyní bojíte šlápnout, protože se bojíte neúspěchu. Mohou to být místa, kde zatím třeba není podpora, není tam spolupráce, nejsou tam úplně ještě dobře připravené ty podmínky pro to. Ale zdá se, že se brzy naskytnou. Takže nechejte svoje představy o úspěchu, pohodlí, nechejte je žít, nechejte je jen tak. A postupně dozrají, postupně k ním přijde to pravé, přijdou ty další dvě mince, ta spolupráce. Možná za další čas, ale zdá se, že tady už v tuhle chvíli je něco naznačeno. Buď to cítíte, že by to jít mohlo, anebo extrémně cítíte, že to asi nepůjde. Ale ten osud by vás měl překvapit tím, že to za čas půjde. Zvažte taky všechna místečka, kde se zdá, že vaše spokojenost v tuhle chvíli vůbec není. Protože je klidně možné, že pár týdnů se sejde a najednou tam ta spokojenost bude. A v tu chvíli by se vám vyplatilo postavit tu kartičku do té správné pozice a trošku se zasadit o to, abyste tyhle ty oblasti, kde ta spokojenost není, vlastníma rukama postavili na nohy. V tu chvíli by se vám tam měl osud příznivě odměnit a přinést vám podporu a tu spolupráci. Nepříjemné popichování to může být z oblastí, kde jasně vidíte, že už to potřebuje změnu, že už to takhle dál nejde. To může pod tím vším trochu bublat. Taková
chvějivá potřeba svléknout kůži, protože ta stará už škrtí, splatit svoje účty, dostat zaplaceno za své dluhy. Jakkoliv. Zkuste se do toho pustit, zkuste analyzovat, plánovat, přemýšlet a najít ten správný ventil pro své tvořivé impulzy. Někde sami svému úspěchu brzdíte, možná. Pokud jste si vybrali uprostřed kartu, tak tam je slunce. Slunce ve výkladu odráží štěstí a spokojenost. Všechno se dobře vyvíjí a člověk by měl být plný nadšení a zrušení ze života obecně i z dané situace, píše se tu. Jsou dávány dary i příležitosti, pro které bylo třeba pracovat, ostatní jsou dary slunce. Užívejte života. Tak jako první mě napadá, že na někoho se tady v tenhle čas může najednou sesypat nějaký skvělý výsledek jeho minulého činění. Takže blahopřeju. No a víc k tomu asi nelze říct. Na té pozici toho popichování, co tam ještě může být někde dole, tak je karta spravedlnosti. Takže pokud jste si vybrali tohle prostřední kartu, zdá se, že spravedlnost a takový přirozený běh života vám přináší do těch všedních dnů v tuhle chvíli nějaké řešení, nějaké prosvícení, to slunce. Něco bude náhle jasné. Něco se nově zrodí. Nebo něco odejde a vy konečně budete mít ten prostor na to, aby se mohlo to nové zrodit. Je to pohoda příjemná. Takže se dá říct, že tam, kde se cítíte šťastně, tam nyní očekávejte ještě větší zlepšení. A kde k vám tak jako nenápadně přichází něco dobrého, něco překvapivě dobrého, tak tam se toho prosím chyťte. Nenechte to jen tak projít, nebo to jen tak neskonzumujte, ale chyťte se toho jako něčeho vzácného, něčeho, co by stálo za to se tím víc zabývat, víc si to užít, brát to jako počátek něčeho nového. Zdá se, že všechno pěkné a hřejivé, to slunečné tady, není pro vás v tuhle chvíli náhoda. Přináší vám to ten recept na spokojenost. Je to jako proud živé vody, kterým postupně můžete zalít i jiné oblasti života. A tak se vrhněte bez obav do všeho, co vás naplňuje pohodlím, co vás naplňuje radostí z plánů do budoucna. Proberte svoje plány a náhle tam sami zjistíte, kde to cinkne. Jo, tohle se mi teď chce plánovat, tohle nechce, tohle chce. Tak to, co chce, tak tomu se fakt věnujte. Protože ta bíčí energie vám ukazuje, že tady je ten potenciál úspěchu. Tohle má života schopnou energii. To není jenom naivní sen, ale tohle, čeho se teď dotýkáte s úspěchem, to může být ještě úspěšnější. No a s kartou slunce se nebojte ani letních plánů, anebo naopak. Třeba se podívat ve vzpomínkách zpátky do léta a zjistit, kde tam je něco nedoděláno, kde potřebujete něco dořešit a dát se do toho. A dejte pozor na to, co vám v tuhle chvíli přináší radost, co se vám líbí, ale i co vadí a narušuje tu spokojenost. Protože v obou těch případech se tady ukazuje na ten dlouhodobý úspěch, na tu realizovatelnost toho, co ve vás, ať už v realitě nebo jenom v těch představách, co by kdyby tady něco nebylo, tak to, co ve vás navozuje, ty pocity, toho labužnictví, tak to je ta správná cesta. Tak a kdo si vybral tu kartu vpravo, tak tam je osmička holí. Karta osudu. K dispozici máte značný tvořivý potenciál. Na cestě k cíli svítí zelená. A v knížečce se ještě píše o tom, že je čas jednat. Nyní je vhodné pracovat na dosavadních plánech a postoupit zase o kousek dále. V tuto chvíli bude vaše správné jednání doprovázet podpora a spolupráce. Po tomto období bude s největší pravděpodobností následovat expanze.
Takže v první řadě dobře se dívejte, co se vám daří, kde se vám daří a plujte po tom úspěchu. Nenechte to někde v šuplíku, ale pochvalte se za to a běžte dál. Běžte dál s vědomím toho svého úspěchu. No, ale zejména se nám tady v tom období úplňku mohou hýbat situace, ve kterých jste v minulosti i té nedávné něco rychle popostrčili, až popíchli. A co jste chtěli, o co jste se zasadili, tak najednou to můžeme sklidit. Vy máte to krásné a pohodlné patrně přímo před nosem ve formě výsledku nebo i nabídky, nápadu, prvotního krůčku. Máte tady tu kartu toho obrovského tvořivého potenciálu, který tam třeba v případě toho té karty vlevo chybí. A navíc, ještě mi přijde, že tady máte kolem sebe logiku svého života jako na stříbrném podnose. Takže cokoliv se vám v životě děje a vy nejste si moc jistí, proč, tak zkuste se nad tím teď zamyslet, tou praktickou myslí, k té energii úplňku v bíku. Zdá se, že vám mysl, srdce, duše nebo náhody kolem vás podstrčí ty správné odpovědi a měli byste přijít na tu nitku, na ten způsob, jakým se váš život zamotává nebo smotává. Mělo by to být zcela jasné a logické. A držte se toho. I v těch dalších dnech a týdnech. Takhle to prostě v tuhle chvíli funguje. Máte tady také očistu. Kdy přece jen víc už toho třeba v tom vašem životě očistit nejde. Takže se postavíte, oddechnete si a rozhlédnete se. Pokud tam máte pocit, že vám ještě něco někde, něco špiní, tak už s tím nejde nic dělat. Takhle to prostě je. Tak, jak to teď je, k čemu se schyluje, tak to je. A to je ta nejlepší výchozí pozice v tuhle chvíli pro všechno, co potřebujete do budoucna udělat. Takže nepřemýšlejte nad tím, že máte nějaké resty, nebo že někde něco zůstalo neuklizeno. Tak, jak to je teď, tak to je nejlepší. A tím ohlížením a zbytečným uklízením, řekla bych, obrazně, si budete jenom brzdit ten potenciál. Je tady potřeba jakoby jít do budoucna. Ať je, co je, tak v tuhle chvíli vás něco táhne dopředu. A je třeba to využít, protože se vám ten život může hodně změnit. Hodně můžete si uvědomit, co si chcete splnit, na co si chcete sáhnout, co chcete tvořit, tak to je teď to téma. Nikoliv obracení se do minulosti. Všechno je v tuhle chvíli tak, jak má být. A vy potřebujete udělat krok vpřed. Tak já vám všem přeji hodně štěstí a co nejvíce úplňkového pohodlí. A to nejen v dnešní večer. Tak se mějte hezky.